Zák. Takže krásné dobré ráno, je momentálně 9:45. Mám za chvilku přijede celá kapela a bude mít zkoušku na koncert v nějaký venezuelský party nebo cosi. Martě, mám takovou otázku. Co bys udělal, kdybys vyhrál v losu, ve stíracím losu, 1 000 000 euro? Co bys koupil celý kapele, jak pro sebe, tak pro nás? No kapele bych nekoupil nic, teda asi bych si koupil nějaký lepší aparáty, nějaký kytaru, něco prostě takovýho, nějaký pěkný autíčko, že ano, koupil bych to naší rodině, že jo, klasicky. Kdyby si vyhrál v nějakým losu nebo v nějaký loterii 1 000 000 euro, co bys s tím udělal? Tak já bych koupil kapele nějaký vybavení. A s rodině bych koupil nějaký dárky různý, aby byli šťastný. Super. Kdyby si byl na, nebo prostě kdyby si vyhrál nějakou loterii nebo nějaký los a vyhrál by si 1 000 000 euro, co bys s tím udělal? Tak jako koupil bych si nový bubny, bych si koupil nový mikrofony na bubny a pak bych koupil celý kapele učitele hudební nauky. Kdyby si vyhrál v loterii nebo prostě někde si vyhrál 1 000 000 euro, co bys s tím udělal? No to do Bitcoinu. Kdyby si vyhrála v loterii 1 000 000 euro, co bys si s tím udělal? Dala si to do banky. Něco bych dala rodičů a něco bych si nechal pro sebe. Jo. Kdyby si vyhrál v nějakým lose nebo v nějaké loterii 1 000 000 euro, co bys s tím udělal? Já bych nejspíš si koupil lok. Jsem vždycky chtěl mít lok. Escucho mucho mi estilo, pero lo han hecho muy bien los niños y me gusta que una generación tan creativa, tan activa, que cante, que toque la música, que sienta la música, es algo bellísimo. Entonces, que esta generación haga cosas así de lindas, yo creo que sus padres, tanto sus padres como todos los que lo miran, lo ven con mucha felicidad y sí, pero nosotros es mejor que computadores, ¿no? Claro, claro, porque hay muchos chicos que están en malos caminos, que deciden hacer otras cosas que no son tan buenas, pero esto me parece muy muy bonito. Muy muchas bonito. Gracias. Te deseo una muy bonita tarde. Sí. Gracias. Gracias a ustedes. Gracias a ustedes.